před odjezdem nás, mě a bratra, vzali na večeři takovou bohatou v Nobel podniku na Václaváku rodiče, jo, kde byly stříbrný příbory, jak se to jmenuje, já si teď nespomenu, ale byl to rybí restaurant nahoře u Václava. Ten tam byl ještě po válce nějakou dobu. Takže tam jsem poprvé a naposled s rodiči byl na večeři. A to si z toho pamatuju nejvíc asi. A tu večeři uspořádali, protože věděli, že druhý den jedete? Ten den. To byl týžden. To bylo večer. Mm-hmm. A odtud nás rovnou vzali sem na nádraží. To bylo naposledy, co jste viděl svoje rodiče? No, ještě jsem je viděl po té cestě z té hospody nebo z té restaurace, že jo. No a to pak už to bylo naposled.